Tak to jsme tedy my, obyvatelé jednoho města, řekněme Prahy, tedy Pražané. Čeština má pro nás jeden výraz, jsme spoluobčané. A jako spoluobčané spolu vycházíme ve většině případů velmi dobře. Ovšem jen do okamžiku, kdy nás cosi rozdělí na dva tábory, a to cosi se jmenuje automobil. I toto byli spoluobčané, ovšem různého druhu. Jeden řidič a jeden chodec. A co to dělají? Inu, vedou spolu jakýsi boj. A proč jsme se náš pořad rozhodli natočit právě v Praze? Určitě ne náhodou. Odborníci totiž tvrdí, že pražští chodci patří k těm nejméně ukázněným. Samozřejmě má na tom určitě vinu koncentrace obyvatel, stále narůstající množství aut, těžko zvládnutelná dopravní situace. Ale popravdě řečeno, neděláme si tuhle velkou a nebezpečnou arénu v ulicích sami. A navíc v mnoha případech vlastní bezohledností, nebo tím, že prostě neznáme pravidla hry. Je smutné, že pravidla hry neznají většinou ti, kteří jsou v tomto sporu nejvíce ohroženi, chodci. Řidiče znát musí, jinak by nedostal řidičský průkaz. A přitom pravidla silničního provozu platí stejně pro všechny, pro řidiče i pro chodce. Lidské podstatě je dáno pořád někam spěchat, něco dohánět, někam nepřijít pozdě. Naše důvody ke spěchu se nám zdají nesmírně důležité, zatímco důvody těch druhých považujeme za malicherné a nepodstatné. Často si myslíme, že by všichni měli počkat a pochopit, že právě teď nás zelená nebo červená vůbec nezajímají. Pravidla silničního provozu však platí i pro chodce a ten, kdo je nerespektuje, musí počítat s finančním postihem. Chodec se často objeví na zcela neočekávaném místě. Předpokládá, že řidič s ním musí počítat. Typická je tato situace u autobusové zastávky. A stačilo by přece tak málo. Počkat, až autobus odjede a bude dobrý výhled. Zcela zvláštní kategorií chodců jsou ženy z kočárky. Téměř nikdy si neuvědomují, že tím, aby získali přehled, vystavují své dítě smrtelnému nebezpečí. Přechod pro chodce bez světelné signalizace. Mnoho lidí se mylně domnívá, že zde má chodec přednost před motorovými vozidly. Dobrý den, prosím vás, kdo má tady podle vás přednost na tom přechodu? Podle mě buď chodci nebo auta. No... Podle mě chodci. No nevím. Chodec. Chodec. Ano. Vozidla. Pokud se nepletu. Ovšem ono je to celkem v Praze úplně jedno. Já? Tady na tom přechodu bych řekl, že má auto. A kdo za to zober je? No co myslíte? No podle výhlášky, když jdeme viacerý, tak máme přednost my. A vy? Po přechodu. Je to zebra tady, bílá, tak... bychom měli mít přednost. No chodec má mít na přechodu přednost, ale ne zase tak důslednou, aby za každou cenu tam mohl přecházet, když to auto jede. Já si myslím, že já, když jsem na přechodu. No na vyzašeném přechodu nemám přednost, to určitě ne, absolutní určitě zcela ne, ale když je to řízený světlama, tak pak ano. No tak dala bych vždycky vozidlo přednost,
a počkala bych, aby odjede a potom bych šla. No na vyznačeném přechodu by měl mít přednost chodec a taky má. No u nás bohužel myslím vozidla. V cizině to opačí. To nevím. Bohužel. Nevíte? Nevím. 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 Sami jste to slyšeli. Většina chodců si myslí, že na vyznačených přechodech bez světelné signalizace má absolutní přednost před vozidly. O jistých právech chodců se tu jistě dá hovořit, ale v žádném případě o absolutní přednosti. Doporučujeme vám všem, chodcům i řidičům, abyste občas otevřeli vyhlášku 100 a prostudovali si pasáže, které se týkají toho vzájemného kontaktu chodců a řidičů. Myslím si, že my všichni tam objevíme leco zajímavého, třeba to, na co jsme už dávno zapomněli. Podobné situace vidíme denně. Jistě nám na chvíli zatrne, ale co dál? Dál nic, co by mělo být. Vždyť se přece nic nestalo. Omyl, stalo se toho dost a můžeme se o tom přesvědčit pohledem do vyhlášky číslo 100. Chodec tím, že skočil před jedoucí automobil, porušil základní ustanovení paragrafu 2, protože byl nepozorný a ohrozil bezpečnost a plynulost silničního provozu. Dále porušil paragraf 42 odstavec 5 tím, že nešel po přechodu a navíc ještě odstavec 6, protože se předem nepřesvědčil, zda může bezpečně přejít. Zejména starší lidé se domnívají, že pravidla silničního provozu ukládají povinnosti pouze řidičům. Snad i proto je tolik případů, kdy je na silnici usmrcen starý člověk. To platí i o tomto případě. Chodec totiž zůstává chodcem, i když třeba vede psa, tlačí kočárek nebo táhne sáňky. Na vozovku nepatří ani v případě, kdy je třeba neposypaný chodník. O tom hovoří paragraf 42 vyhlášky 100. I tato situace patří ke každodenním jevům. Jenom proto, že drtivá část chodců prostě neví, že nesmí vstupovat do vozovky dříve, než tramvaj zastaví. Tak to stojí ve vyhlášce 100 pod paragrafem 32. Motorová vozidla totiž mají právo do té doby volně projíždět stanicí. A přesto se právě motoristé v těchto situacích stávají obětí neznalosti, bezohlednosti a nekázně ze strany chodců. A protože věříme, že chodci ve své přiz motoristy nejdou tak daleko, že by nesledovali automotoreví, nabízíme jim teď trochu poučení. Chodec je povinen chodit po chodníku, a to vpravo. Kde není chodník, je povinen chodit po levé krajnici. Není to samoúčelné, jenom tak vidí automobily přijíždějící po jeho straně. Chodci smějí jít po krajnici nebo při okraji vozovky nejvýše dva vedle sebe, pokud tím, zejména za snížené viditelnosti nebo za zvýšeného provozu, neohrozí nebo neomezí silniční provoz. Je-li v blízkosti křižovatka s provozem řízeným světelnými signály nebo přechod se světelnými signály pro chodce, smějí chodci přecházet jen po přechodu. Je-li v blízkosti nadchod nebo podchod, jsou chodci povinni je používat. Na vyznačeném přechodu pro chodce je chodec povinen přecházet v pravé polovině. Mimo vyznačené přechody smí přecházet vozovku jen kolmo ve směru silničního provozu. Před vstupem do vozovky se musí přesvědčit, zda tak může učinit bez nebezpečí. Chodec nesmí vstupovat do vozovky, přijíždějí-li vozidla s právem přednostní jízdy. Nachází-li se na vozovce, je povinen jim uvolnit cestu. Pokud se někomu zdá, že jsme v našem pořadu nadržovali řidičům, pak tomu tak není. Jen jsme byli snad trochu přísnější na chodce. Jenže nezaslouží si to. Nezasloužíme si my všichni, chodci i řidiči, kteří často v rolích chodců vystupují, víc přísnosti? Statistiky v černých kronikách jasně dokazují, že ano.